Od roku 1971, kdy prezident Nixon sebral Spojeným státům to, co jim zbylo ze zlatého standardu, ve světě začal fungovat měnový systém zvaný fiat. Dolar, libra a euro, to všechno jsou státní měny fiat. Fiat je latinské slovo, které znamená budiš nebo staniš se. Zákonem bylo stanoveno, že tyto měny budou penězi. Ano, bez tohoto zákonného vynucení a faktu, že v těchto měnách musíme platit daně, by tyto peníze, ať už papírové nebo jenom digitální, byly bezcenné. Jenom vláda má právo vydávat peníze fiat. Banky mají také právo vytvářet je pomocí půjček. Pokud si chcete půjčit například $10, banka je vytvoří z ničeho a poskytne vám je, přičemž za ně požaduje úrok. Banky rovněž vytváří peníze půjčkami, které jsou kryté majetkem, jako je například dům. Banka dostane zástavu k domu, vytvoří peníze odněkud a pak je půjčí. Za úrok samozřejmě. Za posledních 40 let od doby, kdy se tento systém peněz fiat stal globální normou, rostla zásoba peněz raketově. Ve skutečnosti sledujeme nejrychlejší nárůst množství peněz v historii. Kdo na tom vydělává? Pochopitelně ti, kteří mají právo peníze vytvářet a vydávat, vlády a banky. Nemusí dělat nic produktivního, jenom vytvářejí peníze. Následně tyto společnosti a jednotlivci dostanou peníze přednostně, takže je mohou investovat do věcí, které chtějí předtím, než se jejich ceny zvednou tak, aby reflektovaly nárůst peněz v oběhu. Jinak řečeno, dostanou služby, zboží i nemovitosti levně předtím, než přijde inflace. Ale ceny se brzo zvednou, takže majetky, jako jsou podíly ve firmách a domy, jsou dražší bez toho, aby se jejich skutečný stav jakkoliv změnil. Toto často vede k investičním bublinám. Kdo dostane tyto peníze přednostně? Jakkoliv byly peníze stvořeny, ať už půjčkami, bankovnictvím částečných rezerv, záchranní balíčky, bailouty nebo staromódním tištěním peněz, banky jsou vždy na vrcholu nebo v jeho blízkosti v rámci pyramidy vytváření peněz. Další jsou společnosti, které si půjčují velké sumy peněz. Ty s lukrativními vládními nabídkami, zvláště v zahraničí, s bankami spřízněné společnosti a partneři. Ti, kteří si půjčí dříve za nízké sazby a vysocí bankovní manažeři. Všichni dostanou svůj díl koláče, v určitých případech ve formě bonusů, odměn. Ale co ti na spodku pyramidy? Ti s fixními platy, ti, kteří žijí v odlehlých oblastech a ti s úsporami. Tou dobou, kdy se nově vytvořené peníze dostanou až k nim, ceny za zboží, které si chtěli pořídit, vzrostly. Za své úspory už koupí méně a jejich mzdy zůstávají převážně stejné. V některých případech se musí zadlužit, jen aby si mohli pořídit věci, které si dříve mohli dovolit. To znamená, že opět musí do banky. Ve skutečnosti tento systém pouze přerozděluje peníze od spodu pyramidy na vrchol. A tak se stále zvětšuje propast mezi těmi nahoře a těmi dole. Pokud chcete vědět víc o centrálním bankovnictví, podívejte se na animovaný film Americký sen. Připravili Reformy.cz ve spolupráci se skupinou Phoenix Pro Dubbing.